Dobrý den, dámy a pánové, dneska budeme hrát Poltu 7. Když někdo bude mluvit v tom, tak já nebudu mluvit nebudu prostě mluvit, abyste si užili ten dubbing. Jestli to nebude slyšet, tak se omlouvám, já nevím. Ale mám to napojení do počítače, takže to půjde. Dáme novou hru, protože už jsem to dohrál a hrajeme. Dáme jednoduchou, třeba někdy dáme i tu těžší, ale americké oči budou hodně těžký, tak jdeme na to 3, 2, 1, op. Polta 7 je dobrá hra. Je tu zase ten sobota, víkendový večer a pohoda u telky. Zmoženej týdenní absencí práce je třeba nabrat sil k dalšímu týdnu nečinnosti. Pivko, akčňák s Honzou Rambouskem, co víc si člověk může přát. Co to sakra je za šoky, teď jsem si rozlil pivo. Omlouváme se za přerušení vysílání, ale je tady Jarda Kláčil a jeho zcela mimořádná prďa. Na stadion ve Wembley spadl dnes v noci neznámý létající objekt. Našim anglickým kolegům se podařilo získat dramatické záběry zachycující pád lodi. Poprosím záznam. Ovšem, ještě větší záhadou je okamžité zmizení stroje. Mluvčí londýnské policie uvedl, že hlášení o pádu UFO na stadion prověřili, ale kromě lehce poničeného trávníku nenašli nic podezřelého. Z anonymního zdroje se nám podařilo získat fotografii z bezpečnostní kamery umístěné přímo na stadionu. Ta zásadně vyvrací tvrzení policie. Podle expertů by ale celá záležitost mohla souviset s akcí, která se právě včera na stadionu uskutečnila. Setkání přátel Ashtara Sherana. Prý chtěli přivolat spasitele, ale vypadá to, že místo spasitele přivolali zkázu světa. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale během nehody přišli záhadně o veškeré šaty. A aby těch záhad nebylo málo, tak krátce po havárii se na Meganetu objevila tato nahrávka tajemného individua, které se říká Lord Vedro. Jsem temný Lord Vedro. Stali jste se svědky uskutečnění začátku mého zrhlého plánu. Všechny vás proviním v tupá, nemyslící zvířata, což u spousty z vás nebude žádný problém. Poté se stan vládcem vašeho světa a nastolím pořádek. Své nepřátelé rozletím v prach. Ženy se mi budou svíjet u nohou a zdroje vaší planety vycucnu jako pomeranč a slupku zahodím do hyperprostoru. Střeste se mé zloby, pozemští červy. Působivé, že vážení diváci, ale my tomu přijdeme na kloub. Zda si jedná o mimozemšťany, tajný vládní experiment nebo nejapný vtip, to v tuto chvíli nevíme. Ale slibuji, že vše zjistíme a budeme vás informovat. To je naším posláním. Ale moment, do sluchátek dostávám zprávu, že se k celé záležitosti chce ještě vyjádřit nejmocnější muž světa, americký prezident Ronald Trumpeta. Jste ve vysílání, pane prezidente. Dobrý večer, Jardo. To jsme to tu všichni v mé orálné pracovně s holkama, teda s poradním týmem probrali. A výsledkem je tato diplomatická norma. Čili dobře poslouchej, ty ufore vedro. Ať si kdo si ty chrochtavej křupane, tak si tě najdeme a proženeme ti pérka. Pak ti osobně strčím atomovku do řidí a udělám ti druhou černou díru. A když bude třeba, postavím kolem celé planety zeď, aby se pufoni nedostali. Ničeho se nebojte, všetce, který bazmek mimozemský z naší planety vykopeme. Nejsme žádní blbci, odpočet už běží. Hasta la vista, baby. Děkuji vám, pane prezidente, za vskutku hodnotné informace a všem přeji klidný večer. Pro televizi PRD Jarda
zašpátil. Teda ten trumpeta má dost. Plácá už úplný kraviny. Jaký mimozemšťani. Jasný ilumináti přece. Kafe a kobliha, případ je uzavřený. Zatracený klátěl. Bez tak jsou to všechno ty falešný fake news, co číhají na každém kroku. Dlužíš mi pivo, kašpare. No teda teď abych šel pro nový. Ale pozor, správnej borec od telky zásadně nevstává. Nejsem světový detektiv pro nic za nic. Vstávat se nebude, přece se nesetřu. Konejte, moje detektivní neurony. Ahoj, jsem rád, že se zase po dlouhý době potkáváme. Pokud mi pomůžeš sebrat to pivo, aniž bych musel vstávat, naučím tě na oplátku ovládat tuhle hru. Nebo si troufáš sám bez mojí pomoci hned po začátku? Rozhodni se. Konečně můžu mluvit a vypadáme si, protože jsme dobrý. Jdu do toho. Takže tohle nikdo neřeší, prostě je hop. Takže vím, co máme dělat, protože už jsem to hrál. Špinavý trenky. Nikdy nevíš, kdy se polekáš. Prut. Sebrat prut. Rybářský prut. Díky němu jsem několikrát chytil rýmu. Ryby žádný. Máme prut. Prut použijeme na brusle, myslím to. No vlastně vím. No, to je jedno. No videla, jde to i bez vstávání. Takže krabice. Hele, krabička, já mám fakt sklerózu. Ležela přece ráno přede dveřma a já na ní pro Rambouska úplně zapomněl. Polda Pankrát. Pani, děkujeme, že využíváte služeb naší díry. Co? Jo, Bolzánovy díry. Není to nějaká sprosťárna. Pánkrát si už myslím, že je to nějaká sprosťárna. Tak se podíváme, co je vevnitř. No, magnet ve tvaru podkovy. Od vaší věrné ctitelky Edeltraut Plecité pro štěstí. No tak to je milý, ale mohla poslat radši jitrnici, co s magnetem. Ale bylo to vofous. Srp bejvá ostrý, ale v podstatě si myslím, že je neškodnej. A šroubovák a háčky se hodí v každý adventuře. Půl je docela odpovídaný, ale tady to použijeme na brusle. Máme kolečka. Jo, odmontoval jsem kolečka, řeknu. Teďko vemu, ne, můžu se podívat. Takže vemu kolečka a nasadím je. Ne. Sebrat pivo bez stávání. Ne. Jo, už vím. Tohle dá se pokračovat dveře. To bylo trochu blbý, jsem byl, takže sem dáme koleníček. Ano. Takže konečně nepovídá, takže můžu i já. No tahle hra jsem si ji koupil za hodně peněz. Vlastně. Už mi tady smrděj pod nos celkem dlouho. Dám je do kapsy. Na tu 100letou gumu se dá hrát jako na baskytaru. Hnus. Ale vtipný. Takže tady to dáme na to. Trenky se natáhnou. To by bylo. A tečko. Zpět z Mordoru žízně zajištěna. Takže vezmeme prut a dáme ho sem. Tak pojď, taťkovi. Sakra, takhle to nepůjde. Na to nemám sílu. Jak
chci se objevovat na tomhle kanále. Ale jestli chcete někdo vidět můj to, jak vypadám, tak můžete podívat na jiný kanály. Myslím si, že kamarád mě tam natočil, jmenuje se jeho kanál, je můj nejlepší kámoš. Sledujte jeho videa, jestli někdo bude sledovat tohle. Tak. Tak se podívejte, jeho kanál je Fíla a kluci. A mám tě. Sakra, ještě otvírák. Ne. Úkol splněn. A teď už konečně Rambousek. Já toho Rambouska snad nedokoukám. Tak teď už musím vstát a podívat se, co s tou televizí je. On vstal kvůli otvíráku. Kvůli otvíráku. Jdeme tady šroubovák a strčíme ho tam. Teď ho tam strčíme. Šroubovák se hodí v každé situaci. Ne, nehodí. Já to říkal. Koukám, že používat všechno na všechno se nevyplácí. Budu muset víc přemýšlet. Co to je za bzučení? Snad to přejde. Aha, asi nepřejde. Můj telefon. Ano, prosím. To je pan Pankrác, slavný soukromý detektiv. Osobně u aparátu. Velice mě těší. Jmenuji se Jumbo. Pane Jumbo, a jsem ředitelem nadnárodní letecké společnosti. Jak jistě víte, zabýváme se vývojem civilních a vojenských letadel. Měl bych pro vás jistou zakázku. Potřebuji, abyste pro mě něco našel. Určitě uhodnete co. Jestli se vám ztratil pejsek, tak to jste na správné adrese. Ne. Viděl jste před chvílí zprávu? Chtěl bych, abyste pro mě nalezl ten záhadný létající stroj. Pokud se jedná o mimozemskou technologii, tak bude mít cenu zlata. Zaplatím vám cokoliv si řeknete. Já nevím, mně se to nějak nezdá. Besta v tom bude mít prsty iluminát zahradní. Detektiv mých kvalit má tohle vyřešený za 10 minut, klidně od stolu. Pane Pankráci, přesně proto potřebuji právě vás. Dle mých informací jste absolutní jednička. No, to asi jsem. Detektive, potřebuji vás co nejdříve na místě činu. Zkuste zjistit, co se tam stalo a najděte ten letoun. Nemáme moc času, podle mých informací se právě teď do Londýna stahují nejlepší agenti z celého světa. Tak to tam nesmím chybět. Výborně, to rád slyším, takže si plácneme. Udělám z vás boháče. Jsou obědy v ceně, nebo je to polopence? All inclusive a kapesný. Hustý, tak to jsem váš člověk, pane Jumbo. Kde se mám nalodit? Vrtulník vás dopraví na letiště, kde čeká náš tejskáč. V Londýně vás limuzína doveze rovnou do Wembley. Vše je zařízeno. Prozkoumejte stadion a dejte mi vědět, jakmile na něco narazíte. Spoléhám na vás. Rozumím. To je zatím vše. Nashledanou. Naschle. Tak rychle, jdeme balit. Trenky, paštika a zítra večer musím být zpátky doma. Protože jak největší detektiv světa zjistil, soused Slepička odjel na služební cestu, takže Slepičková bude přijímat návštěvy. Jo, to byl fofr. Tak se jdeme proletět. Sakra práce, to je zima. To nemohli přistát někde na Havaji? No co, hlavně, že už jsem tady. Tak co tu máme? Typický místo činu. Tráva, poházený nářadí, zahradní nářadí. Tohle bude jednoutka. I když něco mi tu přece jenom neštimuje. No nic, jdeme na průzkum.
tady bych to ukončil, protože už to trvá dlouho. Tak v dalším dílu tohle uděláme, bude to jeden den každý díl. Takže bych tohle ukončil. Tohle video by ještě uložit hru. Si uložím. Jsem idiot. Si ji uložím. Tak a nashledanou. Myslím si, že budeme moct hrát i jiné hry. Bude to série, každý den třeba 2 hry. Bude Roblox, Bravko a tak. Nevím, na co to budu natáčet, ale to nevá. Ale budeme hrát i s mým kámošem třeba. Takže vás uvidím příště a čau. Ne, počkej. Čau mňau. Jo. Čau mňau.